Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti a právě jsme dospěli k bodu 21.4.4. Národnostní politika bolševismu je ta jediná možná. Já vám přeji dobrou soustředěnost a příjemný poslech a dáme se do toho. Bod 21.4.4. Národnostní politika bolševismu je ta jediná možná. V této kapitole je v krátkosti pojednáno pouze to, co se týká bolševismu a jeho perspektiv. Vše ostatní k tomuto tématu je zevrubněji vyloženo v jiných pracích vnitřního prediktoru SSSR. Náhledy na průběh globálního historického procesu najdete v pracích Mrtvá voda a Smutné dědictví Atlantidy. Trockismus je v uvozovkách včerejšek, ale vůbec ne zítřek. Dále Sad roste sám, dále náhledy na dějiny Rusy, Ruska, pomlčka SSSR, v jejich návaznosti na globální historický proces jsou v pracích Smuta na Rusy, její zrod, průběh překonání. Dále Jidášův hřích 20. sjezdu, Mrtvá voda, Sad roste sám, náhledy na dějiny organizace revolucí v Ruském impériu jsou v práci Narušení hermetizace. Tak to byl úvod a pokračujeme. Historické zkušenosti moskevského velkoknížectví, potom moskevského carství a nakonec Ruského impéria, které byly v minulých epochách formou státní existence regionální civilizace Rusy, dokládají, že v tomto historickém období byla jednota mnohonárodnostního, závorce multikulturního státu zajišťována cestou masové integrace představitelů v uvozovkách elit národů, které byly součástí ruského státu, do sestavy celostátní vládnoucí v uvozovkách elity, přičemž do všeruské vládnoucí elity se úspěšně integrovali i samostatní imigranti z jiných států. Němci, Turci, Francouzi, Španělé, Portugalci, Italové, Angličani, Švýcaři a další. A to dokonce včetně pokřesťanštěných Židů a jejich potomků. V závorce P.P. Šarifov, vícekancléř Petra I. K.V. Nesselrode, ministr zahraničí Mikuláše I. J.F. Sansrén, nebo Kankrin, ministr financí Alexandra I. od roku 1823 a potom Mikuláše I. Přestože řada zdrojů popírá, že by K.V. Nesselrode a J.F. Sansrén měli židovské předky. Početní chlapci, pomlčka kantonisté z dob Mikuláše I., kteří udělali kariéru v armádě a v námořnictvu, a jejich potomci jsou také příklady tohoto druhu. A mnozí z těchto v uvozovkách cizáků a jejich potomků sloužili Rusku čestně, neboť se z nich v podstatě stali ruští lidé své epochy. A teď se podíváme na poznámky, z nichž ta první je velmi dlouhá, ale velice zajímavá. Tady bylo psáno, že do všeruské vládnoucí elity se úspěšně integrovali i samostatní imigranti z jiných států. Jedinou výjimku tvoří Poláci. Důvod, proč kádrová politika Ruského impéria nedokázala integrovat do sestavy carské elity polskou elitu a tím pádem ani integrovat Polsko do sestavy Ruska, spočívá v tom, že v relativně nedávné historické minulosti bylo Polsko samo mocenským centrem ovládajícím po několik století okolní země a národy, které si buď nedokázaly sformovat vlastní státnost, budoucí Ukrajinci,
například, nebo jejich státnost nebyla natolik efektivní, aby odpovídala výzvám doby, v závorce část staroruských údělných knížectví a Litva, přičemž Polsko úspěšně integrovalo do sestavy své elity etnické Nepoláky, které popolšťovalo. Jenže tento proces byl eticky nemorální. Jeho nemorálnost spočívala v tom, že všechno nepolské bylo charakterizováno slovy psia krev, psí krev, lůza, a tak podobně, a bylo potlačováno a vykořeňováno. Takto to probíhalo jak do posledního dělení Polska v roce 1795, tak i v době mezi dvěma světovými válkami 20. století, kdy bylo Polsko samostatným státem. A právě kvůli nacismu, který mu byl vlastní, velkopolský imperiální projekt uvázl ve slepé uličce, když se Polsko pokusilo integrovat a popolštit v uvozovkách Moskevsko v době smuty. Na Rusy na rozhraní 16. až 17. století. Na rozdíl od polského procesu soustřeďování zemí pod vládou Krakova a Varšavy, moskevský projekt soustřeďování zemí a národů umožňoval všem, aby si ponechali svou národní kulturu a své bytnost s podmínkou, že všichni budou tento princip dodržovat. Jenže právě tento princip polská elita dodržovat nehodlala a proto se také kvůli tomuto svému postoji nemohla integrovat do sestavy carské všeruské elity. Takže žádná specifická polská svobodymyslnost, ale právě tento nerealizovaný polsko-nacistický imperiální projekt, který je aktivní na egregoriální úrovni do dnešních dnů, byl příčinou neustálé opozičnosti polské elity k ruskému impériu a jeho elitě. A co se týká té polské svobodomyslnosti, tak to je pouhý kultovní mýtus. V průběhu povstání roku 1794 polští vzbouřenci proti impériu sabotovali zrušení nevolnického práva Tadeuszem Kościuszkiem, nebo tak nějak. 1746 až 1817 vůdce povstání, národní hrdina Polska, Litvy, Běloruska, USA, čestný občan Francie. A to dokonce, i když se rolníci chtěli sami vykoupit a uhradit všechny možné platby. A polské povstání z roku 1863 bylo v podstatě vzbouřením polských majitelů nevolníků, pomlčka nacistů, proti zrušení nevolnického práva v impériu. Tento velkopolský pomlčka nacistický projekt je po dobu posledních několika staletí až do současné doby příčinou i všech ostatních neúspěchů Polska jako státu, a to přívrženectví k němu do budoucna se svalováním všech velkopolských neúspěchů na Moskvu ani výhledově Polsku nepřinese nic dobrého. Nicméně i za těchto okolností lidé původem z Polska a jejich potomci vnesli svůj, někdy i velmi významný vklad do rozvoje Rusy. A jmenovitě hrdina války z roku 1812 N.N. Rajewski 23. července 1812 v boji u vesnice Saltanovka v kritickém okamžiku boje osobně vedl do útoku smolenský pluk. Podle legendy ho doprovázeli jeho dva synové ve věku 17 a 11 let, přestože sám Rajewski tuto skutečnost následně nepotvrdil. Boj skončil naším vítězstvím a sám N.N. Rajewski byl raněn kartáčovou palbou do hrudi. Díky tomuto vítězství armáda P.I. Bagrationa unikla porážce, což vyvolalo Napoleonův hněv a stalo se jedním z předpokladů jeho budoucí porážky. Petr Iljič Čajkovský, K.E. Ciolkovský, V.I. Lopušinský, F.E.
Dzeržinský, maršál Sovětského svazu, K.K. Rokosovský, ti všichni měli polská příjmení nebo byli etnickými Poláky. Mnozí z těchto lidí se poté, co se osvobodili od polsko-nacistických manýrů a tužeb, stali ruskými lidmi. Vysvětlení. Václav Ivanovič Lopušinský žil v letech 1856 až 1929, tvůrce parních lokomotiv série E, které byly v našem státě nejrozšířenější a napomohly nám dostat se z hospodářského rozvratu po občanské válce, vybudovat průmysl v prvních pětiletkách, zvládnout velkou vlasteneckou válku a obnovit po ní naše národní hospodářství. Ještě jednou, Václav Ivanovič Lopušinský, tvůrce parních lokomotiv série E. Parní lokomotiva série E, v závorce výchozí projekt z roku 1909, byla skvostem inženýrské mysli, i když ne proto, že by svými technickými charakteristikami předehnala svou dobu, ale proto, že po dobu více než půl století odpovídala potřebám a provozním podmínkám reálným možnostem železnic Ruska SSSR. Odpovídala našemu dopravnímu hospodářství a reálným podmínkám jeho zdokonalování, vozovému parku, počasí a podmínkám technické obsluhy ve většině dep na celém území státu. Přestože se od konce 20. let 20. století nejednou ozývaly hlasy, že tato parní lokomotiva již morálně zastarala, tak jsme prostě neměli takové ekonomické možnosti, abychom v historicky krátkých lhůtách provedli kardinální rekonstrukci železnic na celém území Sovětského svazu. A proto byly právě tyto parní lokomotivy, které konstrukčně nejlépe odpovídaly přepravním a provozním podmínkám většiny železnic státu, neustále modernizovány až do konce 40. let 20. století. Vyráběly se až do roku 1957 a masově byly provozovány do konce 70. let 20. století, přestože v řadě případů na nákladově nejvytíženějších tratích a z hlediska terénu nejproblematičtějších úsecích musel být použit dvojitý zápřah, 2 na 1 vlak. Parní lokomotivy podle nových projektů s dokonalejší konstrukcí se začaly vyrábět od začátku 30. let. Ale ty vytěsňovaly parní lokomotivy série E pouze v té míře, v jaké byly rekonstruovány železniční tratě a především na nejvytíženějších úsecích. S konečnou platností se parní lokomotivy série E přestaly na železnicích SSSR používat až v roce 1986. Tyto lokomotivy byly výjimečně spolehlivé, nenáročné a provozuschopné dokonce i v podmínkách válečných, přifrontových, krizových situacích a slabých tratích, včetně tratí poskládaných z kolejnicových úlomků v uvozovkách. V důsledku katastrofálního nedostatku standardních kolejnic se tratě skládaly z neúplných kousků, vyřezaných ze zbytků kolejnic poškozených válkou. Jejich obsluha se dala provádět kdekoliv na koleně, vytápět se dali kde čím a bylo možné pro ně použít vodu, jaká byla právě po ruce. Společně s parními lokomotivami série SO byly součástí sestavy konvojů parních lokomotiv zvláštní rezervy Národního komisariátu dopravních strojů. V závorce parní lokomotivy Sergo Ordžonikidze byly vytvořeny na základě konstrukce parních lokomotiv typu E se zajištěním vzájemné zaměnitelnosti nejdůležitějších uzlů a dílů u lokomotiv obou sérií. Parních lokomotiv SO bylo vyrobeno 4487 kusů.
Takže nebýt parní lokomotivy série E, kterých bylo od roku 1912 do roku 1957 vyrobeno okolo 11 000 kusů, což je světový rekord v počtu vyrobených kusů i z hlediska doby provozování jednoho a toho samého konstrukčního typu, mohly být dějiny státu jiné, daleko krušnější. Byl to hlavní a nejpočetnější typ parních lokomotiv na železnicích SSSR s využitím jak pro nákladní, tak i osobní vlaky, přestože se využíval především pro nákladní vlaky. Zhodnotíme-li roli, jakou tato parní lokomotiva sehrála v životě našeho státu a dobu jejího vzniku na sklonku impéria, je to možné považovat za záměr, realizovaný v dostatečném předstihu zhora prostřednictvím V.I. Lopušinského. Přestože sám Lopušinský v době občanské války opustil Rusko společně s Denikinovci a v roce 1920 se vrátil do Polska, kde stihnul ještě zkonstruovat jednu parní lokomotivu TU-23, než v roce 1929 zemřel. Navíc byla v roce 1889 za jeho účasti na kolomenském závodě na výrobu parních strojů zkonstruována ještě jedna v uvozovkách převratná parní lokomotiva série O. V závorce od roku 1890 do roku 1928 různé podniky vyrobily více než 9000 kusů různých jejich modifikací, z nichž nejznámější je O5. Tak vážení přátelé, to byla jedna poznámka. Teď ještě, kdo to byli chlapci kantonisté, to byli nezletilí synové nižších vojenských šarží, vedení u vojenského úřadu, kteří byli kvůli tomuto svému původu povinni vykonávat vojenskou službu. Kantonisté se učili v kantonských školách, dříve se nazývajících garnizóny, a proto se jejich absolventům říkalo kantonisté. Toto slovo bylo převzato z pruského názvu plukovního okruhu kanton. Od roku 1827 se takto nazývaly i finské, cikánské, polské a židovské děti pomlčka rekruti. No a teď ještě poznámka k tomu, přečtu tu větu. A mnozí z těchto v uvozovkách cizáků a jejich potomků sloužili Rusku čestně, neboť se z nich v podstatě stali ruští lidé své epochy. A.V. Kolčak, to už je ta poznámka, 1874 až 1920 k nim nepatří. Má se za to, že byl potomkem, prapravnukem tureckého vojenského velitele Iliasa Kolčaka pomlčka Paši. Datum narození neznámé, zemřel roku 1743, který byl zajat polním maršálem H.A. Minichem v roce 1739, když mu Kolčak Paša vydal pevnost Chotin. A protože sultán Mahmud I. považoval vydání pevnosti za zradu, odsoudil Kolčaka Pašu k trestu smrti. Ten se proto po skončení války usadil v Polsku, kde nastoupil do služby k magnátovi Josefovi Potockému. V roce 1794 se potomci Kolčaka Paši přestěhovali do Ruska a po přestoupení na pravoslavnou víru byli povýšeni do šlechtického stavu. Jen tak pro informaci, přešli do služeb Ruska, když byly vyhlídky Polska bídné. V roce 1794 došlo k povstání pod vedením Tadeuše Kočiuška, jehož porážka vedla ke třetímu rozdělení Polska v roce 1795. Sám Ilias Kolčak se narodil v Moldavsku a potom se nechal najmout do turecké armády, kde přijal islám a začal dělat kariéru.
Jeho potomek A.V. Kolčak několik dnů po velké říjnové socialistické revoluci poslal britskému králi Jiřímu V. žádost, aby byl přijat do služby v britské armádě za jakýchkoliv podmínek. Jeho žádosti bylo vyhověno, takže z právního hlediska 30. prosince 1917 oficiálně začala jeho služba britské koruně. V roce 1918 ho britské velení poslalo do Ruska v uvozovkách udělat pořádek ve vzbouřené kolonii a on rozkaz svých pánů začal plnit napřed v postavení ministra války direktoria a potom po dohodě s interventy zorganizoval vojenský převrat a prohlásil se za nejvyššího vládce Ruska. Takže jako nejvyšší vládce Ruska Kolčak zároveň sloužil britské koruně a navíc byl ještě v tajných službách USA. To znamená, že se jednalo o zrádce Rusy, pomlčka Ruska, proti čemuž byla jeho nevěra manželce S.F. Kolčakové a bezectný románek s manželkou svého kolegy A.V. Tymirjovovou, idealizovaný v liberastském historicky lživém filmu Admirál, pouhou malicherností v závorce. Film a televizní seriál Admirál natočil režisér A. Kravčuk v roce 2008 na objednávku prvního kanálu ruské televize za podpory Goskina, státního filmu, a Svedlovského filmového studia. Scénář napsali Z. Kudria a V. Valucký. Vypadá to, že se tímto filmem pro britské mafie v Rusku pokoušeli v uvozovkách očistit svého agenta pomlčka operativce. Z celého filmu je pravda jen to, že byla rusko-japonská válka, první světová válka 20. století, že byla revoluce a občanská válka a že Kolčak a Tymirjovová žili v této historické epoše. Co se týče osudu A.V. Tymirjovové, která žila v letech 1893 až 1975, která v SSSR prožila mnohá léta ve vězení a ve vyhnanství, tak je třeba si uvědomit, že kdyby A.V. Kolčak v občanské válce vyhrál a prolil ještě více národní krve, než jí reálně prolil, v závorce v letech 1918 až 1919 jen na Sibiři postříleli řádově 40 tisíc lidí, na Uralu jen v Jekaterinské gubernii řádově 25 tisíc lidí. Tak by mohla bez jakýchkoliv výčitek svědomí prožít dlouhý život v postavení v uvozovkách bojové družky, v uvozovkách zachránce vlasti a v uvozovkách první dámy. Jenže to jí holt nevyšlo, takový už bývá osud trávy na válečném poli. Zdá se tedy, že lokajství a nečestnost jako životní principy byly u Kolčaků rodovou črtou po dobu několika pokolení, což se projevovalo v podobě zrady předešlému vládci, když se ocitl v krizi. Ovšem jako lokajové byli schopní a jejich profesionalita byla v uvozovkách v nekrizových časech žádaná. To se jim upřít nedá. A.V. Kolčaka v podstatě interventi zradili, spojenci bílých, takže se ocitl v rukou rudých a byl z rozkazu bolševického irkutského válečného revolučního výboru zastřelen. Dnes se z něho někteří pokoušejí udělat ruského vlastence a zachránce vlasti před židy a bolševiky, kterému jeho současníci neporozuměli a jehož věrolomní spojenci vydali na milost a nemilost bolševikům. Tak to byla poznámka ke Kolčakovi. A my se vrátíme zase k základnímu textu. Existuje taková historická anekdota, připisovaná markýzi de Castaignovi. Vy si myslíte, že všichni tito lidé okolo vás jsou Rusové? Samozřejmě, vaše veličenstvo. Jenže nejsou. Tento je Tatar, tamten Němec, tenhle Polák a tamhle stojí Žid a Moldavan.
A kteří jsou tu tedy Rusové, vaše veličenstvo? Všichni dohromady jsou to Rusové. V jiné verzi ještě, my všichni dohromady jsme Rusové. Tady pod čarou píší, že přímé odkazy na tento text Markíze de Casténa se najít nepodařilo, za to jsme našli tvrzení, že je to báchorka vymyšlená v sovětské době. Toto tvrzení je zvláštní tím, že tehdy bylo přijato Mikuláše I. prezentovat jako svéhlavého despotu a ne vlastence mnohonárodnostního Ruska. Nicméně nezávisle na svém původu je tato historická anekdota ze sociálního hlediska pravdivá a de Castén popisuje v tomto smyslu velmi podobnou příhodu z bálu v Michajlovském zámku. Všeobecná pokora nás nutí myslet si, že tu u nás panuje stejnorodost. Nenechte se mýlit. Neexistuje žádný jiný stát, kde by se rasy, mravy, víra a myšlení lišily tak moc, jako je tomu v Rusku. Mnohotvárnost leží v hloubce a stejnorodost na povrchu. Ta naše jednota je pouze zdánlivá. Jen se prosím podívejte, nedaleko od nás stojí 20 důstojníků, a jen ti první dva jsou Rusové, za nimi stojí 3 z Poláků, kteří jsou nám věrní, ostatní jsou částečně Němci. Stává se, že dokonce i kyrgyští chánové mi posílají své syny na výchovu mezi našimi kadety. Tady je jeden z nich. A těmito slovy ukázal prstem na malou čínskou opičku. V závorce to jsou slova v uvozovkách osvíceného a v uvozovkách humanistického Evropana Markíze de Casténa, ne v uvozovkách despoty a svéhlavého tyrana Mikuláše I., to bylo zase v uvozovkách despota a svéhlavý tyran Mikuláš I. Takže a s těmito slovy ukázal prstem na malou čínskou opičku v podivném aksamitovém obleku blištícím se od hlavy až k patám zlatem. Na hlavě tohoto mladého Aziata se skvěla vysoká, vzpřímená, špičatá čepice s velikými, nahoru přehnutými okrouhlými okraji, podobná šaškovské čapce. Společně s tímto chlapcem je zde na mé náklady vychováváno a své vzdělání získává 200 tisíc dětí. A vrátíme se. Jedním z úkolů, který řešila carská vládnoucí elita, bylo poskytování pomoci národním v uvozovkách místním elitám na podporu režimu vykořisťování člověka člověkem v národních společnostech, a to včetně potlačování vzpour s využitím sil pravidelné armády. Například Pugačovovo povstání bylo mnohonárodnostní a potlačovala ho pravidelná armáda, jak v zájmu zachování dynastie Romanovců, režimu nevolnického práva a celistvosti impéria, tak i v zájmu regionálních národních elit v neruských národních regionech, zase v uvozovkách neruských národních regionech, docházelo i ke vzpourám menšího rozsahu, které také byly potlačovány s využitím sil pravidelné armády. Takže principy kádrové politiky ruského impéria byly projevem mravů a etiky rodového zřízení v jeho mnohonárodnostní verzi a vyšvihnout se z prostého lidu mezi carskou v uvozovkách elitu, stát se dědičným šlechticem a tím spíše probojovat se do nepočetné skupiny klanů, které od pokolení k pokolení zásobovaly impérium byrokraty a vyššími vojenskými důstojníky, nebylo jednoduché pro nikoho, a to bez ohledu na jeho národnost. Dynastie Romanovců tupě podporovala stavovsky kastovní zřízení jako údajně bohem dané, neboť nejlépe odpovídalo mravům a etice špiček rodové hierarchie klanů a osob a nestarala se o rozšíření kádrové základny řídícího sboru cestou vzdělávání prostých lidí a zapojování jejich představitelů do státního řízení na všech úrovních, včetně vědy a vzdělávacího systému. Jenže
Pro bezkrizový rozvoj státu bylo objektivně zapotřebí vykořeňovat rodovou davoelitářskou protikřesťanskou etiku a demontovat stavovsko-kastovní zřízení. Takže v důsledku ignorování programově, v závorce politicky, pomlčka algoritmické básně a Eschomiakova Rusko z roku 1839, viz příloha číslo 10 tohoto dílu, odmítání svolat koncil ruské pravoslavné církve a také kvůli uvádění do života ustanovení již dříve nejednou zmiňovaného výnosu o kuchařčiných dětech, který zablokoval dětem prostých lidí přístup ke vzdělání, se ruské impérium zhroutilo z vnitřní příčiny podmíněné systémovými principy jeho neschopnosti sformovat řídící sbor v potřebném počtu a z lidí potřebné kvalifikace, který by v návaznosti pokolení úspěšně odhaloval a řešil problémy rozvoje lidstva a státu. Všechny ostatní příčiny krachu ruského impéria jsou druhořadé nebo představují již důsledky a průvodní podmínky odvíjející se z účinků této hlavní příčiny. Chronické neschopnosti řídícího sboru impéria, který se klanově elitářsky odtrhl od společnosti a začal žít ve světě svých iluzorních fantazí a tužeb pravověrně a v předstihu, to jest na základě schématu prediktor-korektor, odpovídat na v uvozovkách výzvy doby. Já mám takový pocit, že něco podobného teď zažíváme u nás. Sice na jednu stranu je tady obrovský vnější tlak, takže to je jasné, to je zcela bezprecedentní, ale na druhou stranu mám dojem, že u nás ti lidé, kteří jsou v uvozovkách ve vedení státu, takže jsou drtivou většinou naprosto neschopní. Což nám při všem tom šíleném tlaku zvnějšku samozřejmě ještě o to více škodí. Teď si ještě přečteme poznámku k tomu koncilu, o kterém byla zmínka. O nutnosti svolat koncil psal archierej Ignatij Briančaninov v letech 1862 až 1867, viz jeho zápisky o nutnosti provedení koncilu o současném stavu ruské pravoslavné církve. Bude-li koncil proveden pod vlivem intrik, odchýlí-li se od svého cíle a místo Bohu bude po vůli lidem, tak ať se raději nekoná, neboť tím způsobí velkou škodu, povede to k rázné a hlasité roztržce. A jestliže naopak milosrdenství Boží napomůže tomu, aby koncil proběhl s vytouženým úspěchem, jako se to povedlo ekumenickým a místním koncilům pravoslavné církve, budou blahodárné plody koncilu jak v duchovním, tak i v občanském ohledu neuvěřitelně velebné a převeliké. V duchovním ohledu se dostaví triumf pravého Kristova učení, o kterém se u nás dosud téměř nesmělo mluvit. Ještě jednou, přátelé. V duchovním ohledu se dostaví triumf pravého Kristova učení, o kterém se u nás dosud téměř nesmělo mluvit, napsal Ignatij Briančaninov v letech 1862 až 1867. Až bude Kristovo učení se vší otevřeností vysvětleno, tak padnou, nebo přinejmenším velice zeslábnou všechna kacířská učení. Pravoslavný národ se utvrdí ve svém pravoslaví a mnozí jinověrci se uchýlí pod střechu pravoslaví. Pravoslaví musí být přijato v celé své ucelenosti a plnosti, aniž by bylo v jakémkoliv ohledu připuštěno hanobení svatého ducha.
V občanském ohledu takový koncil sjednotí lid pravoslavné víry v jednotný národ, byť by se tento národ nacházel v různých státech a podléhal tak rozdílnému občanskému řízení. V Rusku by takový koncil musel silně zapůsobit na rozkol, který má v současné době velmi mnoho opor v pravidlech a ustanoveních ekumenické církve. Američané a Angličané pak budou nuceni nenásilně, jen díky zdravému smyslu, přijmout pravoslavnou víru takovou, jaká je, bez jakýchkoliv změn a výjimek. Tento citát byl uveden podle publikace na webu a je zde odkaz. Ve své podstatě se jedná o návrh vypracovat a realizovat projekt globalizace na základě návratu ke Kristovu učení v jeho původní, elitami nepřekroucené podobě, píší autoři, kdy je církev, pomlčka církví boží, a ne církví Cezara, vládce, zosobňujícího v sobě vládnoucí elitu, který je rukojmím jejího korporativního egoismu. Osudy Anny Leopoldovny, Petra III. A Pavla I. jsou toho těmi nejlepšími příklady. Takže v těch letech, ano, zdá se podle toho, co jsme četli, zde byla příležitost vykročit diametrálně odlišným směrem. De facto bylo možné začít tvořit lidskou koncepci globalizace nebo života společnosti nebo obojího. Tak a vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. Impérium a sebedestrukční bezvládí prozatímní vlády liberál buržoustů 7. listopadu 1917 nahradila sovětská moc. Formování sovětské moci v roce 1917 a v letech občanské války mělo dvojí charakter. Na jedné straně Sověty jako orgány moci zřizovali místně sami lidé. Z větší části to byli bolševici původem z prostého lidu. To znamená, že zdola se utvářela a formovala státnost sovětské moci jako celonárodní, přímá a operativní demokracie, samoděržaví lomeno samovláda lidu. Jenže problémem bylo, že sovětská moc nemohla v té době získat potřebnou kvalitu kvůli masové nekompetenci jejich aktivistů původem z prostého lidu, kteří nezískali vzdělání potřebné pro řízení státu. A na druhé straně od samotného počátku zednáři prolezlé vedení marxistické strany RSDRP v závorce B, pomlčka RKPB, pomlčka VKPB, čili všechny tyto struktury, formovalo Sověty vyšších úrovní státní moci a vstupovalo do nich s cílem vším právem i neprávem podřídit marxistickému projektu i sobě osobně nižší Sověty. To znamená zhora probíhalo formování státnosti sovětské moci v podobě zednářské diktatury realizované v podobě falešné demokracie uplatňované zprostředkovaně přes jedinou vládní stranu, která byla propagandou vykreslována jako avantgarda všeho lidu. Tohoto procesu se účastnili a také ho samozřejmě ze zákulisí řídili lidé, kteří sice získali dobré vzdělání, jenže orientované na realizaci biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha, a ne na řešení úkolů vyhlašovaných sovětskou mocí jako její ideály. Výsledkem procesu formování státnosti SSSR na začátku 30. let 20. století se tedy stala dost specifická a vnitřně různorodá sociální formace, skládající se na všech úrovních vertikály moci. Ze zednářství ve dvou jeho základních větvích pseudosocialistické zednářství na ideovém základu ezoterického skutečného marxismu
a buržoázně liberální zednářství na základě tradičních biblických věrouk a bezostyšného ateismu. Ti první kontrolovali partajní a sovětský aparát, ti druzí zase Akademii věd a přes Společenský institut v uvozovkách vědu, zase vzdělávací systém jako odborníci, profesionálové pracovali ve státním aparátu a podíleli se na řízení hospodářství i ozbrojených sil, kde zaujímali občas velmi vysoké funkce. A teď ještě poznámka o L.D. Trockém. Veřejným lídrem a prorokem tohoto směru, já ještě zopakuji ten směr zednářství, ve dvou jeho základních větvích bylo pseudosocialistické zednářství na ideovém základu ezoterického skutečného marxismu, čili Trockij byl vůdcem této větve, nebo lídrem a prorokem tohoto směru, jak píší autoři. G.J. Zinověv, skutečné příjmení Radomyslský, předseda výkonného výboru Kominterny v letech 1919 až 1926, také patřil k tomuto směru. Marxisté pomlčka ezoterici si pro sebe marxistické texty vykládali poněkud jinak, než jak je vysvětlovali davu marxistů pomlčka exoteriků, tvořících hlavní masu členů strany a také bezpartijních přívrženců marxismu a socialismu, kteří z různých důvodů do strany nevstoupili. O v uvozovkách ezoterickém marxismu viz. I. Landovský, Rudá symfonie. Jedná se o román Mystifikaci, jehož účelem je rozšířit ve společnosti informace o existenci a činnosti nadnárodního řízení realizovaného na mafiánských principech. Takže vše, co v něm o marxismu a světové revoluci při výslechu ve speciální vile říká postava nazvaná jménem reálného trockisty G.H. Rakovského, který byl v roce 1938 odsouzen na 20 let, v podstatě odpovídá plné funkci řízení, historické minulosti a systému vzájemné součinnosti toho, co v marxismu bylo ohlášeno a co zůstalo nevyřčeno. A ten příběh, jak doktor Josef Landovský, kterého měl údajně za vynikající úspěchy v oblasti narkologie a toxikologie NKVD, Národní komisariát vnitřních záležitostí, angažovat ve své práci, takže byl z tohoto titulu přítomen u výslechu G.H. Rakovského, který prý na psacím stroji naťukal dvěma prsty nezaevidovaný exemplář stenogramu výslechu a když zanechal práce v NKVD, tak tam na něj, jako na svého pracovníka, se znalostí utajovaných věcí měli zapomenout a přestat se o něj zajímat. No a potom se tento člověk v letech velké vlastenecké války měl ocitnout na Leningradské frontě, kam sebou vláčel svůj osobní archív, který prý tajně vynesl ze speciální vily NKVD, kde žil, když pro NKVD pracoval. A tak se díky celému tomuto náhodnému řetězci hrubých porušení systému ochrany státních tajemství fungujícího v SSSR měl potom jeho osobní archív plný tajemství najít u jeho mrtvoly. To je všechno mystifikace, která měla pravděpodobně vysvětlit, jak se tato informace, která se skutečně neměla dostat na veřejnost v SSSR ani na západě, stala v marxistických pomlčka psychotrockistických kruzích všeobecně známou. A jdeme zase zpátky k základnímu textu. Ale ani buržoázně liberální větev zednářství nebyla stejnorodá a skládala se ze dvou částí. Kosmopolitní, v závorce internacismus, jeho nositeli jsou po dobu mnohých desetiletí naši domácí v uvozovkách zapadnici, lomeno v uvozovkách milovníci západu,
/ různých národností a mnozí představitelé židovsko-judaistické diaspory, čili dvě části té buržoázně liberální větve, a teď jsme hovořili o té kosmopolitní, a ta druhá část, nebo druhá větev, respektive druhá část buržoázně liberální větve zednářství, imperiální, jinak řečeno elitáři, / gasudárstvěníky, přívrženci silné státní moci a jednotného státu, svou sestavou především velkorusové a potomci dávno poruštělých cizáků, bez ohledu na jejich národnostní původ, včetně určitého množství představitelů židovsko-judaistické diaspory. A vzhledem k tomu, že obě větve zednářství tak jako tak pracovaly pro biblický projekt globalizace, tak jim výše stojící v uvozovkách bratři umožňovali ponechat si své ideologické zaměření a kuloárně neveřejně diskutovat na témata v uvozovkách sociální filozofie a politologie, přičemž přerůstání takových diskuzí v likvidační válku ideových protivníků blokovaly. Poznámka: jen do té doby, než byl L.D. Trockij v roce 1927 vyloučen z VKPB po pokusu trockistů o státní převrat v den 10. výročí Velké říjnové socialistické revoluce a později vypovězen ze Sovětského svazu v únoru 1929. Poté obě zednářské mafie přešly od diskuzí k likvidační válce ideových protivníků a jejich lidí. Já ještě jednou připomenu, co právě probíráme. Výsledkem procesu formování státnosti SSSR na začátku 30. let 20. století se tedy stala dost specifická a vnitřně různorodá sociální formace, skládající se na všech úrovních vertikály moci. A teď je několik těch bodů. My už jsme probrali zednářství ve dvou jeho základních větvích, pseudosocialistické zednářství na ideovém základu ezoterického skutečného marxismu a buržoázně liberální zednářství na základě tradičních biblických věrouk a bezostyšného ateismu, přičemž ti zednáři pracující na ideovém základu ezoterického skutečného marxismu ovládali nebo kontrolovali partajní a sovětský aparát, a ti druzí zase Akademii věd a vědu. Takže to byli zednáři a další formace, z níž se skládala celá ta vertikála moci, vznikla z nositelů marxistické ideologie stojících mimo zednářské struktury, kteří věřili ve vědeckou způsobilost marxismu, to znamená z marxistů, exoteriků, členů strany a nestranických přívrženců socialismu, důvěřujících výkladu života na základě marxistických textů stranickými vůdci. Další skupinou byly profesionální byrokraté, včetně právníků, jejichž hlavními vlastnostmi jsou absolutní bezzásadovost a bezideovost. V tom smyslu, že byrokraté jsou schopni odvolávat se na jakoukoliv ideologii a měnit své v uvozovkách ideologické názory v míře změny politické konjunktury a názorů zákulisní v uvozovkách vládnoucí strany. Nestydatost a bezcharakternost jsou jejich životními principy, což také tvoří základ formování byrokratické korporace. Další vlastnost jejich je lokajská úslužnost ve vztahu k pánovi. V závorce: byrokracie je konceptuálně bezmocná, není schopná řídit na základě plné funkce,
přestože se snadno začleňuje do programově adaptivního modulu systému řízení a proto také může samostatně bez pána vydržet jen relativně krátkou dobu. A tady jenom poznámka, že od začátku 30. let 20. století byrokracie uznala za svého pána, v uvozovkách pána J.V. Stalina. Další vlastnost, která charakterizuje profesionální byrokraty, je nechuť a neochota vnikat do podstaty věci, neboť to je podle jejich názoru povinnost podřízených profesionálů, odborníků, lidí druhé a třetí kategorie, přičemž oni sami sebe samozřejmě řadí mezi lidi první kategorie a záměna reálné funkční práce za oběh dokladů a formování výkaznictví. Takže to byla, dá se říct, třetí skupina v rámci tedy té vertikály mocenské. A jestli to dobře počítám, tak čtvrtá a poslední skupina to byly skuteční bolševici. Bolševici různého sociálního a etnického původu, jak uznávající marxismus za vědecko-teoretický základ bolševismu, tak i těch, kteří ho za tento základ neuznávali, a také z těch, kteří vstoupili do strany, tak i z v uvozovkách bezpartijních bolševiků. Ve výsledku v té době, kdy zednářství dostatečně navýšilo potenciál k rozmícení druhé světové války 20. století, J.V. Stalin jako osoba zosobňující SSSR vyhovoval vedení zednářství stojícímu nad jeho oběma výše vyjmenovanými větvemi, přívržencům socialismu, kteří věřili ve vědeckou způsobilost marxismu, byrokracii, která po všem, co se dělo ve 30. letech, uznala J.V. Stalina za svého v uvozovkách pána i bolševikům, přičemž každá z těchto sil v míře svého chápání a zdrojů, které měla pod kontrolou, především celkových sociálních zdrojů a kádrových, řídících jmenovitě, pracovala pro své zájmy a v míře svého nepochopení na ty, kteří toho chápali a věděli více. Proto také byla politika sovětské státnosti ve všech svých aspektech, v závorce ta globální, vnější a vnitřní, vnitřně různorodá až konfliktní. To znamená, že nebyla plně bolševická, ideově marxistická, proburžoazně liberální ani bezezbytku byrokraticky hamižnická. Navzdory této historické skutečnosti liberál buržousti a marxisté pomlčka trockisti ze všeho obvinují bolševiky, kteří prý pod vedením J.V. Stalina zdeformovali jejich dobré záměry a vykreslují bolševismus jako hlavní hrozbu pro lidstvo, čímž se názorově shodují s Adolfem Hitlerem. Takže abychom porozuměli tomu, jaké jsou možnosti řešení problémů multikulturalismu ve státech i problémů mnohonárodnostního lidstva, musíme umět rozeznat v tom, jak plynuly události v životě SSSR za leninsko-stalinské epochy, bolševické principy harmonizace vzájemných vztahů lidí a kultur mnohonárodnostní společnosti. Nebudeme tedy dále mluvit o případech zneužívání moci a chybách v politice VKPB a tehdejší státnosti, ani o reálných či imaginárních hrůzách dané epochy, z nich pramenících, ale o tom, co se tehdy dělalo správně. Tak vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme. Příště budeme pokračovat. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.